Takže čau lidi, dneska si budeme vracet knížky do knihovny a pro ty, co to ještě nikdy nedělali, tak jim to teďka ukážu. Protože kdybyste to nevěděli, jak se to dělá. Za prvé jenom taková věc předtím, nepotřebujete na to kartičku, takže když si ji půjčíte, tak potřebujete kartičku, ale ono to rozpozná, který čip jste si půjčili a když to vrátíte, tak se nemusíte sebou už vracet tu kartičku a jenom to prostě dáte vrácení a dáte to tam a potom to dáte tam, kde jste to sebrali. Protože to v sobě má takový čipy, takže když si to půjčíte, tak se to automaticky započítá. Takže už jsem tady před NTKčkem a teďka budu vcházet do knihovny, a v knihovně se nemluví a nedělá se hluk, takže vám budu jenom natáčet a nebudu mluvit. Jako fakt, dneska, když zrovna dovrátíte knížky, to se na ně dělá to srandu. No, tak tohle byl dobrý fail. Tak čau.